Oslav dne dětí je o víkendu kolem 1. června mnoho, proto se dětský den pořádaný multifunkčním centrem konal už o týden dřív. Pořádal ho MKK Hlinečan ve spolupráci s Domem dětí a mládeže. Pořadatelé si pro děti objednali přímo ukázkové slunečné počasí a všechny návštěvníky ochlazoval lehký květnový vítr. Zahrada Domu dětí a mládeže ožila v sobotu 26. května od 13.30 rejem zvířátek a návštěvníky spolu s nimi vítali také obří skákací hrad a skluzavka. A jak hodnotí dětský den pan Vladimír Seifer? Dětský den se vám vydařil, co všechno tam bylo? Co se týká dětského dne, myslím si, že letošní rok se vydařil jako loňský rok. Samozřejmě jsme zase přivezli skákací hrad, skluzavku. Tyto dvě atrakce jsou velmi oblíbené. Letošní rok byl zvláštní tím, že jsme tady měli speciální agenturu a ty předvedli vystoupení rej zvířátek a tancovali s dětma celé 3 hodiny. A nejen to, ale dělali i různá zvířátka z balónku a byla tady vizážistka a malovala dětem jednak na obličej a barvila jim vlasy. Co soutěže a sladké odměny? Soutěžících bylo hodně, bonbonů nám ještě taky hodně zbylo, jenom mě překvapilo, že některé děti, co se týká dovedností, ta zručnost tam už taková není, takže doufám, že se do příštího roku zlepší a budou umět například, že udrží míček na pálce. Pohádkové písničky a veselé povídání byly prokládány soutěžemi. Děti se snažili přenést míček na pálce, na koloběžce kličkovali mezi kužely, mířili přesně na cíl, když se strefovali do plechovek, nebo prohazovali míč obručí. Moderátor v masce čmeláka kluky i holčičky povzbuzoval k lepším výkonům a Beruška se včelkou s dětmi tancovali na ploše parkoviště. Obrovským lákadlem bylo i malování na obličej a barvení pramínku vlasů. Děti se sobě moc líbily a některé se ani nepoznávaly. Za soutěže děti čekala sladká odměna. A co by kluci a holčičky měli trénovat na příští rok? Určitě některé sportovní dovednosti i pohotové odpovídání na otázky. Moderátor se například ptal chlapečka, už staršího chlapečka, jaký dělá sport, tak chlapeček říkal, že žádný sport nedělá a když se zeptal, jaký sport by chtěl dělat, tak říkal sport Spiderman, což si myslím, že jako sport ještě není. Největším překvapením byl příjezd vozidla městské policie Hlinsko. Strážníci tentokrát nepřijeli nasadit nikomu botičku, ale povídali si s dětmi, ukázali jim auto a dokonce je nechali sednout za volant. Jen klíčky jim nepůjčili, protože autoškola je čeká až v 18. Za to se kluci a holčičky mohli v autě vyfotit, prohlédnout si těžkou neprůstřelnou vestu a dozvědět se spoustu zajímavostí. Všichni návštěvníci zábavného odpoledne se mohli také osvěžit v příjemném prostředí kavárny, kde si mohli vybrat nejen z pestré nabídky ovocných i čokoládových zmrzlin. Dětský den byl pro všechny obrovským zážitkem a děti si domů odnesly nejen dobroty, ale i krásné vzpomínky.